Za každým z nich je příběh. Silná vůle. Chci, abyste je portrétovali jako lidi. Jděte do hloubky, jak vy to umíte. Ale to není vlastně věrný film, co děláme. Stačí to už? Krásy není nikdy dost. Jsi schopná sehnat peníze na větší slušný projekt. Bylo to těsně. Mě to úplně užírá. A to musím dělat, i když to po mě nikdo nechce. Já jsem Fellini. Já jsem v prdeli. Cítíš se nedoceněný? Jsem nedoceněný, ty jsi taky pěkná, jsi měli jde o prach. Pane režisére, jsme právě na Šumavě. Za chvíli budeme v Rakousku. Teď je jasné, že to je světový rekord. Chcete přijít ke mně na pokoj, až to tady skončím? Asi ne. Potřebujeme nové typy sponzorů. Aristokracie, rozumíte? ČES, Transgas, Třinecké železárny. Zkrátka osvícený typ donátorů, kteří jsou ochotni sponzorovat lidi a umění stejně kvalitní jako jejich produkty. Teď točíte film pro ně. Pro giganty. Natočte to do profilu, ať je poznat, co to je.